Ve dnech 17. až 20. listopadu 2022 se v Židlochovicích sešli modeláři klubu TTE, postavili ze svých modulů ukázkovou úzkorozchodnou trať a předváděli provoz s přepravou osob i nákladu. Modely TTE jsou stavěny v měřítku 1:120, oproti standardním TT modelům však jezdí po úzkokolejných tratích s rozchodem 760 mm, což u modelu představuje 6,5 mm. Provoz na kolejišti je řízen digitálně. Každá lokomotiva dostává z kolejí, kromě střídavého napájecího napětí, i řídící signály, obsahující adresu lokomotivy a příslušné povely. Díky tomu se může na kolejišti pohybovat nezávisle více lokomotiv. Každá lokomotiva má svého strojvedoucího, který jde vedle kolejiště a vládá jí ovladačem. Stejně jako na skutečné železnici nejezdí modely náhodně, ale podle grafikonu vlakové dopravy, který byl pro toto setkání připraven. Dopravu řídí dispečer, část povinností za chybějící výpravčí přebírají strojvedoucí. Aby vlaky jezdily ze stanice do stanice rozumnou dobu, modelový provoz funguje ve 3x až 6x zrychleném čase.